Tak, výborně. Tak dobrý den. Doufám, že se vidíme a slyšíme. Tak. Pokud někdo můžete, výborně, ano, děkuji. Výborně, takže už máme zpětnou vazbu, že spojení funguje. Takže dobrý den, tímto bych vás chtěl přivítat na dnešním webináři. Je to takový slavnostní den, neboť v Talk to Amy je to náš první webinář a hned máme příležitost takhle při té poprvé přivítat tady našeho vzácného hosta, kolegyni Báru Kristinovou, která je manažerka vzdělávání v Czech News Center. My jsme tady takhle spolu sdílíme zasedací místnost, teda, aby jsme si byli blíže, když to budeme prezentovat. Tak, dáme tomu ještě minutku, dvě. V mezičase bych řekl, že dobrý den, že pár organizačních informací budeme to mít na 30 minut. Ta naše sekce nebo ta prezentace bude cca 20 až 25 minut a pak bude nějaký 5 až 10 minut na dotazy, kterých doufám a věřím, že bude dostatek. Takže tohle je k organizaci. A pak samozřejmě bude k dispozici záznam, který dostanete automaticky na e-mail hned po skončení, takže kdybyste to s kýmkoliv chtěli i nasdílet vlastně, tak určitě jako můžete. Tak jo, tak máme 13:02, tak aby jsme nezdržovali, tak se do toho pustíme. Já tady nasdílím prezentaci, tak mělo by to být velké, tak doufám, že to všichni vidíte čistě jasně. A tak na úvod my tady vždycky máme v té prezentaci slide takhle Talk to Amy s tím okem, neboť oko je okno do duše. A my se tady dnes budeme dívat o tom, jak se podívat lidem do té duše, do osobnosti. Tak. Krátký úvod, jak už jsem zmiňoval, jsem tu s Bárou Kristinovou. Bára působí jako manažerka vzdělávání v Czech News Center, kde vlastně Talk to Amy již rok vlastně využívají a my se tady dneska budeme bavit přesně o tom, co jsou vlastně ty benefity, které jim to přináší v tom jejich konkrétním scénáři, což mimo jiné byla reorganizace jednoho oddělení a týmu. Tak, Bára pak bude mluvit v té druhé polovině a jinak moje jméno je Ivo Pešek, působím jako sales director v Talk to Amy již druhým rokem a já dneska tady vlastně uvedu ten začátek, řeknu takové jako obecné povídání o tom, co Talk to Amy je, co řeší, co neřeší a Bára pak vlastně řekne, jak Amy využívají přímo v Czech News Center. Tak, pojďme na to. Talk to Amy. Když se mě vždycky někdo zeptá, co to je Talk to Amy, tak vždycky mám problém odpovědět jako jednou větou. Proto tady mám několik bodů, které to jako hezky vystihují. V té nejobecnější rovině Talk to Amy je platforma pro práci s lidským potenciálem. A to ne jak vlastně na úrovni individuální, tak i na úrovni nějaké organizační, o čemž budeme pak mluvit později. Co je Talk to Amy dál, tak je to kombinace psychologie a technologie. My stavíme vlastně na klasických psychologických nebo psychometrických metodách, postupech a kombinujeme s nejnovějšími technologiemi. A to jak na úrovni datové, samozřejmě cloudové, tak i na úrovni vlastně AI. Je to nástroj na podporu správných rozhodnutí, to je úplně nejdůležitější část, protože o tom tohle vlastně bude věc, která se bude linout celou tu dnešní prezentací. Podpora správných rozhodnutí. A to, když to vztáhnu nejenom z pohledu organizace, jak se správně rozhodovat o svých lidech, jak dělat správná rozhodnutí, ale i z pohledu těch jednotlivců, z pohledu těch zaměstnanců, jak oni mohou dělat správná rozhodnutí v životě, nejenom v práci, ale i třeba v soukromém životě, v rozvoji, vzdělávání a tak dále. Talk to Amy a naše mise je vlastně posunout rozhodování v organizacích primárně v oblasti HR, z takové té pocitologie, jak rád říkávám, do rozhodnutí, která jsou opřená o data. Jo? A my vlastně poskytujeme ta data, vám to umožňuje si nějakým způsobem třeba ta rozhodnutí nejenom je udělat kvalitněji, ale i si je lépe obhájit třeba před managementem. Jaké typy rozhodnutí to jsou, to si povíme za chvilinku. Dále je to pak možnost, jak ušetřit hodiny práce, to je právě primárně díky té asistentce, kdy vy vlastně nemusíte
řešit žádné reporty, zdlouhavě analyzovat ta data, ale vlastně Amy už vám umí dát rovnou naservírované odpovědi na stříbrném podnose. Ty poslední 2 body jsou takové spíš jenom pro ilustraci. My máme v tuhle chvíli nějakých 120 000 uživatelů v režimu B2C a kompletně jsme lokalizováni do 5 jazyků. Angličtina, španělština, francouzština, němčina, čeština, plus je tam část slovenská a plus vlastně ty reporty a všechny ty věci, které vám dává Amy, tak ty mohou být pak v 30 dalších jazycích. Tak, jak Amy pracuje? V jádru té platformy je vlastně psychometrický model osobnosti. Ten je velmi komplexní, má nějakých 62 charakteristik a pomůže nám vlastně pochopit obraz toho člověka, a to nejenom v jeho rysech osobnosti, což je zhruba polovina vlastně toho modelu, kdy se bavíme o tom, jak je ten člověk citlivý na podněty, jestli je introvertní, extravertní, jestli je otevřený novým věcem, nebo je spíše konzervativní. Zjišťujeme tam, jestli je svědomitý, nebo jestli je vlastně laxní třeba ve svém přístupu k věcem a k úkolům a případně jak konfliktní nebo asertivní dokáže být. Tohle je jenom polovina toho modelu. Nicméně, co je celkem unikátní na nás, je, že vlastně my to kombinujeme s dalšími pohledy a doplňujeme tu osobnost o to, co jí motivuje, což jsou potřeby, a co je pro toho daného člověka v životě důležité, což jsou hodnoty. Jo? Tyhle 2 věci jsou pak v tom pracovním prostředí krásně použitelné, například právě třeba v náboru, kdy vlastně ta role nebo ta firma naplňuje nějaké potřeby toho dotyčného člověka. A Amy vlastně vám už umí dopředu krásně říct, jestli vlastně vy jste schopný mu naplnit jeho potřeby. Jo? Jak jsem říkal, my jsme vlastně nástroj na podporu těch správných rozhodnutí, tohle je jedno z nich jako příklad. A jenom bych tady chtěl ještě podotknout, že my ta rozhodnutí neděláme za vás. Jo? My jsme takový, já vždycky rád říkám, že jsme něco jako HR rentgen. Vy přijete k doktorovi, máte zlomenou nohu, doktor se na vás podívá, ale předtím, než vám tam začne vrtat šrouby, nebo vám to dá jenom do dlahy, tak vás pošle na rentgen. No a Amy funguje jako vlastně takový rentgen pro HR, kdy vy jste schopni získat jednak nezávislý pohled na věc, ať už je to nějaká situace v týmu, nábor, rozvoj a tak dále, a zároveň se podívat trošičku i pod povrch a získat tak vlastně lepší vhled pro to kvalitní rozhodnutí, jak jsem zmiňoval před chviličkou. Amy funguje kompletně v cloudu, je to technologická platforma, takže jsme na Microsoft Azure, samozřejmě GDPR compliant, máme ISO 27001, takže z tohohle hlediska jsme naprosto zabezpečení. To nám samozřejmě umožňuje ty dotazníky realizovat online. Ten základní psychometrický dotazník trvá cca 20 až 25 minut. Na těch 120 000 lidech máme změřené, že to je přesně 22,7 minuty, takže říkám 20 až 25 minut. Z toho dotazníku my naplníme ten model osobnosti a z něj my pak děláme různé další interpretace a projekce, což nám umožňuje právě to, že jsme technologická platforma, že vlastně máme ten technologický podvozek. Když říkám projekce, tak primárně se jedná o třeba pracovní kompetence, týmové role, různé další typologie, kdy vlastně my ten složitý model té osobnosti vezmeme a nějakým způsobem ho zjednodušíme. Samozřejmě součástí týmu nebo respektive součástí naší organizace je tým psychologů, kteří vlastně spolupracují z pohledu té odborné části vlastně na vývoj platformy. Takže teďka jsme si řekli, že vlastně pošleme dotazník, to vlastně prakticky zůstává ve všech scénářích, pošleme pozvánku, člověk vyplní dotazník, my máme ty jeho osobnostní data a co s tím pak dál. No, jedna z těch unikátních věcí na celé platformě je to, že my to vlastně nenecháváme jenom v rovině toho, že ta osobnost je taková nebo maková, protože z pohledu psychometrie se všemi plusy a mínusy, co to má v obecné rovině, je to nějaký sebepohled. Jo, a ten může být třeba zkreslený, více, někde méně, někde třeba i záměrně. No a tak vlastně my umožňujeme to, že ta data obalíme další vrstvou, protože nikdo z nás nežije ve váku, jo? Nikdo není jenom já se sebou. Jo? Všichni máme nějakou spokojenost, nějakou motivaci, ta se nám v čase mění, můžeme být ohroženi třeba syndromem vyhoření, máme nějaké podřízené, nadřízené, kteří nám můžou dát zpětnou vazbu, máme nějaké vztahy v týmu, ve firmě, což jsou všechno věci, které my jsme schopni namapovat přes doplňkové dotazníky, ty typicky trvají 2 až 3 minuty, už jsou opravdu jako krátké a takové jako rychlé a nám postupně umožňují získat plastický obraz o tom člověku, protože ta psychometrie je vlastně, nebo ten model osobnosti je taková jako fotka v čase a my díky těm dalším dotazníkům z toho děláme takový jako 3D model toho člověka.
což nám pak samozřejmě pomůže dělat ještě lepší rozhodnutí, ještě přesnější rozvoj na míru a tak dále. No a jelikož máme ten technologický podvozek, opět jsem u toho, tak nejenom, že máme vlastně ta data za toho jednotlivce, ale my jsme schopni ty data agregovat, což znamená spojovat do větších celků. Takže my se pak můžeme dívat na data nejenom pana Nováka, ale i na data týmu pana Nováka, celého oddělení, nebo třeba i celé firmy. Jo? Tohle to nám umožňuje se na ty data dívat jako velmi komplexně a pokládat si otázky typu, jaké kompetence mám v tomto týmu, ladí mi ty kompetence s cíli toho týmu, když teď budu nabírat nového člověka, co vlastně hledám, jo? A samozřejmě všechno, co tady dnes říkám, se vztahuje k té osobnosti a k softovým kompetencím. To, jestli někdo umí programovat, nebo jestli umí dobře s Excelem, samozřejmě my neřešíme. Nicméně si dovolím tvrdit, že v dnešní době je vlastně ta osobnost ještě důležitější, protože takové ty hard skilly se mění vlastně zejména v takové té administrativní části a v těch jako službách se mění tak rychle, že vlastně vy potřebujete jenom primárně nějaký profil, který bude vám fitovat, ať už do toho týmu, zapadne tam osobnostně a tak dále. A ty věci ho stejně v průběhu času budete muset doučovat, protože prostě ty technologie a všechno tak se posouvá, že vlastně už nevystačíme s tím, s čím jsme vylezli ze školy. Že? Tak. No. A teď jsme si řekli, co všechno jsme schopni nazbírat za data, jak jsme na ně pak schopní se dívat. Já rád říkám, že my máme vlastně takové 3 vrstvy. Ta první vrstva je sběr těch dat. To jsou nějaké psychologické dotazníky, pulse survey a tak dále. Nad tím je prostřední vrstva a to je nějaké přímé zobrazení těch výsledků těch dat. Různé grafy, popisky, čárty a tak dále, kde vlastně my říkáme, tohle jsme změřili. No, ale protože těch dat je tam hodně a vlastně je to těžko, těch dat je až tolik, až vlastně jakoby pro jednotlivce někdy je obtížné si opravdu ten komplexní obrázek vytvořit v hlavě. A proto jsme vlastně v letošním roce spustili naši Amy asistentku, což je vlastně AI vrstva nad všemi těmi daty, která vám už rovnou dává odpovědi na vaše otázky. Vy si totiž Amy nepořídíte kvůli tomu, abyste měli hromadu dat. Vy si ji pořídíte kvůli tomu, aby vám dala odpovědi na otázky, které vás pálí. A ty otázky můžou být, ty jsou na snadě. Zapadne mi tenhle člověk do toho týmu, zapadne mi osobnostně na tu roli, když tady mám konflikt, co s tím mám dělat, mám tam vůbec konflikt. A to jsou všechno otázky, jak toho člověka mám rozvíjet, co jsou jeho slabší stránky, které potřebuji kompenzovat, jak je můžu kompenzovat v tom pracovním cyklu a tak dále. A tohle jsou vlastně všechno otázky, které Amy zodpoví, ale nezodpoví je jako nějaký black box, z kterého vypadne možná brambora, možná letadlo, ale zodpoví je na základě těch dat, která jsme vlastně předtím pozbírali. Tak, tohle byla obecná část. Amy řeší 4, respektive 5 scénářů, tak já to ještě jenom rychle ve 3 minutkách řeknu a pak předám vlastně slovo už Báře, aby řekla vlastně, jak používají Amy v Czech News Center. Tak, první z těch scénářů je asi na snadě opět, je to nábor. Amy vlastně umožňuje si lidi otestovat v náboru, benchmarkovat vůči nějakým profilům, které jsme schopni vytvořit, nebo si může vytvořit na základě existujících lidí, čímž vlastně si vytváříte nějakou schodu s tím, jestli ten člověk u vás zapadne. A zase víte to dopředu. A my neříkáme, jestli ho máte nebo nemáte nabrat, ale my vám máme ty data pro to, aby jste udělali co nejlepší rozhodnutí v této části. Samozřejmě můžete se Amy na cokoliv doptat, porovnávání těch kandidátů a tak dále, to tam všecko máme. Další oblast, kterou vlastně Amy řeší, je rozvoj zaměstnanců. Ono opět je to logické, protože když máme pana Nováka v náboru a nabereme ho, tak víme, že má fit na tu roli do toho týmu a tak dále. No jo, jenomže on je to ten samý pan Novák z pohledu vlastně té osobnosti. Jo? Akorát už to není pan Novák kandidát, ale pan Novák zaměstnanec. No a teď s ním chceme dělat další věci, chceme ho rozvíjet. Jo? Takže Amy vlastně umožňuje, to pak řeknu na závěr, vlastně i třeba nějaký seberozvoj toho daného člověka, aniž by to musela řídit organizace, ale pokud by samozřejmě pan Novák byl v nějakém talentovém programu a tak dále, tak Amy poskytne velmi důležitý datový vstup pro to, aby to vzdělávání bylo jednak připravené na míru a druhak, aby pak jste byli schopni doměřit vlastně i dopady toho vzdělávání a posun těch kompetencí, protože to je to nejdůležitější, abyste byli pak samozřejmě schopni obhajovat ty náklady na vzdělávání i třeba pro další rok.
Jak jsem říkal, my ty data tak jako obalujeme v té osobnosti a není to jenom ta psychometrie nebo nějaké kognitivní testy, které se typicky používají v tom náboru, ale jsou to dotazníky spokojenosti, zpětné vazby, vyhoření, 360, manažerské zpětné vazby, ten týmový radar, což je sociomapování. Tohle jsou všechno věci, které vám pomůžou v té preventivní rovině vlastně řešit nebo zjistit třeba, jestli mi někde nedoutná nějaký konflikt pod pokličkou ještě předtím, než to jako celé vybouchne. Jo? AIMI vlastně krásně působí i jako prevence odchodů, snížení fluktuace a tak dále. V poslední řadě, a to souvisí s tím, jak jsem říkal, že jsme schopni vlastně spojovat ty data do větších celků. AIMI se dá použít vlastně i na úrovni jako strategického řízení firmy. Příklad. Tady máme náš vlastně strategický biznisový plán na další 3, 4, 5 let. Máme u nás ve firmě ty kompetence, které potřebujeme pro realizaci tohoto plánu. Jaké nám tam chybí, jaké tam už máme. Pojďme tohle vlastně pak vzít a tu analýzu promítnout třeba do náboru, do skládání týmu, jak je máme poskládat, aby byly funkčnější, nebo přeskládat a tak dále. To jsou všechno vlastně věci, které pomohou opravdu tomu nejvyššímu levelu řízení firmy opřít se opět o ty data a udělat ta správná rozhodnutí, nikoliv jenom intuitivní. No a poslední věc, kterou tady ještě zmíním předtím, než předám slovo Báře, tak je to, že vlastně AIMI nově nabízíme i jako zaměstnanecký benefit. Předtím, než jsme tam měli totiž tu asistentskou vrstvu, tak samozřejmě my školíme ty uživatele, všecko, ale vlastně třeba pro pana Nováka, který by dostal přístup ke svým výsledkům, a všichni to jistě znáte, asi jste viděli nějaké prostě výsledky, nějaké psychometrie nebo nějaké diagnostiky v životě, tak to vlastně nemusí být úplně dobře uchopitelné, nebo člověk si z toho vlastně nemusí třeba ani nic odnést. Jo. My díky tomu asistentovi jsme schopni vlastně dát tu hodnotu komukoliv. Jo. Takže pan Novák, když se bude chtít doptat, co jsou moje nejsilnější stránky, na kterých můžu v kariéře dál stavět, tak my mu to řekneme, nebo respektive my ne, AIMI mu to řekne. Jo, na základě těch jeho dat. Nebo když pan Novák bude chtít, jak se mám dál rozvíjet, aby mi to fungovalo doma s manželkou, tak to není jakoby firemní oblast, ale vlastně to má přímý dopad na pana Nováka a jeho výkonnost, protože když mu to bude fungovat doma s manželkou, pan Novák bude spokojený samozřejmě v práci a bude lépe performovat. Takže vlastně se to dá nabídnout i jako zaměstnanecký benefit a ty zaměstnanci z toho můžou vytěžit i sami, nejenom vlastně ta organizace jako taková. Tak, no a vlastně všechno to, co jsem tady doteďka popisoval, tak se bude prolínat i vlastně příběhem Czech News Center a já bych rád předal slovo Báře Kristenové. Takže slovo a notebook dostávám já, tak já vás zdravím, já jsem Bára Kristenová a jsem ze společnosti Czech News Center. Nejsem si úplně jistá, kdo z vás přítomných zná Czech News Center, takže tady slajdík o tom, kdo vlastně jsme, co děláme a kde sídlíme. Nevím, asi jste netušili, že zaštiťujeme Blesk i Reflex v jednom baráku. Jsme tedy přední český mediální dům, máme kolem 1000 zaměstnanců a spolupracovníků. Jak jsem už říkala, sídlíme v Praze a máme kolem 80 titulů, máme různé podcasty, online i printové tituly. A jak jsme u nás vlastně začali s AIMI, bylo to úplně prosté. Začínali jsme interním auditem v obchodním oddělení a to z jednoho prostého důvodu. Chtěli jsme zefektivnit naše služby, chtěli jsme zefektivnit naše procesy a to, jak v obchodním oddělení fungujeme. Stálo nás to přes 100 hodin rozhovorů se všemi našimi kolegy v inzerci a identifikovali jsme tak velkou část problematických oblastí a definovali jsme zároveň akční kroky, které povedou k nějaké změně a k tomu, aby jsme zlepšili a zefektivnili, tak jak jsem říkala, ten náš obchodní tým. No a k tomu, aby jsme mohli tu změnu realizovat nebo realizovat jeden z těch akčních kroků, tak jsme právě využili AIMI. A využili jsme ji v rámci interního náboru, který spočívá ve vytvoření nového týmu v rámci obchodního oddělení a nechtěli jsme nabírat lidi zvenku, chtěli jsme naše zaměstnance, chtěli jsme naše kolegy, kteří jsou nám loajální, znají náš produkt a vlastně nebyl důvod, proč je nahrazovat, ale chtěli jsme opravdu spíš
změnu, chtěli jsme zefektivnit a proto jsme vlastně začali interním náborem 15 zaměstnanců, kteří museli mít určité kompetence, museli mít samozřejmě nějaký kvalifikační profil. A zároveň z těchto uchazečů jsme potom vlastně vybírali nebo vybíráme tým lídra, takže nenabíráme opravdu nikoho zvenku, všechno jsou to naši in-house lidé a troufám si říct, že po měsíci toho teď už zkušebního provozu, protože my jsme samozřejmě nikoho opravdu z toho týmu ani z jiných týmů neukončili, ale opravdu všechno jenom děláme formou změny, tak všechno nám funguje tak, jak jsme očekávali, možná ještě líp, než jsme očekávali. A s osobnostními profily všech našich uchazečů pracujeme doteďka, ať v rámci výběru toho tým lídra, anebo obecně v rámci sledování dynamiky toho týmu a typologie toho týmu. A tím se dostávám vlastně k dalšímu tématu, kdy AIMy využíváme pro typologii v týmech, nejen v obchodním oddělení. A to tím způsobem, že nás manažer, respektive nás na HR manažer osloví, že by potřeboval typologii svého týmu, ne proto, že by chtěl ukázat na nějaké slabé stránky svého týmu nebo chtěl řešit nějaký problém, ale jenom proto, že ten tým je prostě složený z různých osobností a slouží k nějakému i pochopení toho fungování, chování týmu. Takže může se stát, že v rámci interpretace výsledků dojdeme k tomu, že tam jsou nějaké, dejme tomu třeba nedorozumění a nedorozumění, jak už víme, tak většinou jsou počátkem konfliktů nejenom v týmech, ale i ve vztazích obecně. Takže my se tomu snažíme předcházet, pokud bychom tomu nepředcházeli, pokud by, teď je to spíš do budoucna, kdyby se nám to náhodou stalo, tak na to bychom samozřejmě navazovali nějakým mediačním setkáním celého týmu, ale zatím se nám daří celkem dobře udělat tu interpretaci, takže celý tým ví o tom, jaké osobnosti v rámci týmu jsou a jak spolu mají navzájem pracovat a že někdo z nich je víc analytický typ, někdo z nich je víc takový extravertní, není úplně pořádku milovný nebo svědomitý a musí se s tím tak pracovat, je víc kreativní. Takže určitě s těmi daty pracujeme nějakým způsobem, aby jsme věděli, jak postupovat dál. Ivo tady zmínil rozvoj zaměstnanců, ten my tady ještě v rámci AIMy úplně nepoužíváme jako ve 100%, ale už vlastně tam, kde máme otestováno, tak můžeme hrát s tím modelem nebo s tím modelem osobnosti toho daného člověka, jaký vlastně rozvojový plán, program mu ušít na míru, případně jestli ta investice do určitých našich kolegů je teď na tom správném místě, anebo jestli máme počkat, případně si s tím daným člověkem samozřejmě dáváme osobní schůzky. Není to jenom tak, že bychom šli jenom data, ale prolínáme to i s osobním setkáním. Pak jsou to interní posuny samozřejmě to, co probíhá teď v obchodním oddělení, ale zároveň, když budeme plánovat další reorganizace nebo další transformace týmu, tak tohle do toho určitě zařadíme, ať to je kariérní postup z nějaké řadové pozice na tým lídra nebo obecně v rámci týmu. A co se týká náboru nových zaměstnanců, tak do budoucna bychom chtěli využívat, tak jako jsme to udělali teď interně, aby jsme dostali rozkrytý model osobnosti dřív, než nám ten člověk nastoupí. Ušetříme si tak spousty peněz na personální inzerci, na celkově nábor těch nových lidí, protože asi všichni víme, že s ohledem na tu nízkou nezaměstnanost je to celkem náročné najít správné kandidáty a tímhle si minimálně ušetříme část zkušební doby, když to tak řeknu. Takže
Určitě nábor nových zaměstnanců plánujeme do budoucna. Co se týká zpětné vazby, tu plánujeme v současné době a chtěli bychom do toho zapojit Amy. Zatím je to v nějaké fázi příprav, ale ještě úplně neumím říct, kdy přesně to bude, ale určitě se k tomu dá skvěle využít. A to samé, co se týká průzkumu, tak vlastně průzkumu nějaké spokojenosti našich zaměstnanců. Takže to je takhle za mě. Předám zase slovo Ivovi a trošku nás oddálím možná. Aby jsme byli vidět oba. Tak já moc děkuju. Máme ještě 4 minutky. Já jsem zapomněl na začátku říct, a to je teda moje chybka, kdybyste měli jakékoliv dotazy, prosím položte, když tak do chatu a my je rádi obratem zodpovíme. Já jsem možná ještě, jenom než teda se někdo odhodlá k nějakému dotazu, jsem chtěl ještě doplnit, že vlastně Bára mi vyprávěla před tou schůzkou i jak využili vlastně už hezky Amy jako asistentku, že vlastně jeden třeba kolega, vyšly mu nějaké výsledky, nebylo mu to jasné, nebo spíš vyšlo mu, že je citlivý, jo? A tak na to citlivě i reagoval a vlastně nechtěl třeba interpretaci ani od Báry, ani od nějaké psycholožky externí a tak vlastně mu Bára nabídla, ať se teda jako pobaví s Amy, přičemž on tak učinil a vlastně bylo to ku prospěchu. Bára, si řekneš, jak to vlastně dopadlo? Určitě to bylo ku prospěchu věci, protože on se ptá okamžitě Amy asistenta a ptá se na ty konkrétní otázky a Amy pohotově, respektive asistent pohotově odpovídá podle toho, jaké výsledky mu tam vyšly a přesně na datech, takže to je... A bylo to hlavně anonymní, což vlastně on oceňoval, že se o tom nemusí bavit s někým tady ve firmě, jo, což je to prostě pro někoho, to může být velmi citlivé téma. Máme tady od Ladislava dotaz. Zajímá mě adopce a přijetí samotných zaměstnanců k vyplňování. Museli jste nějak pracovat s jejich přesvědčováním a získáním důvěry? Báro, jestli odpovíte, a pak mám samozřejmě obecnou. Jasně, nemuseli jsme nějak dramaticky přesvědčovat k tomu, aby získali důvěru v Amy. Naopak spousta z nich kvitovala i to, že si to můžou vyplnit pro svůj, jak říkal Ivo, pro svůj osobní rozvoj, takže se sami vlastně dozvěděli o sobě něco a věděli, že ty výsledky budu číst jenom já a bude je číst jenom nadřízený v rámci toho daného projektu, takže třeba toho výběrového řízení. Takže vždycky jsou srozumění s tím, proč po nich chceme vyplňovat Amy a jdou do toho zcela dobrovolně. Tam je pak moc hezký vlastně ten scénář a to se prolíná s těma firmníma benefitama, jo, co jsem zmiňoval, že teďka vlastně pro nás taková jako i novinka to vlastně tímhle způsobem nabízet, protože v momentě, kdy to nabíznete jak benefit, tak vlastně už automaticky pozbíráte nějaká data a nemusíte k tomu nikoho přesvědčovat, jo, protože je to dobrovolné, tady milý zaměstnanče máš nějakou možnost se sebe poznat, my po tobě nechcem, ale jestli chceš, máš tu možnost a vlastně my průběžně sbíráme ta data, jo? Takže pak samozřejmě, když jde už do nějakého dalšího scénáře, tak vlastně už to máme připravené. Zároveň v tom náboru, co Bára i zmiňovala, tak tam to vlastně je na vás, když vy to nastavíte jako mandatorní položku, musí to vyplnit a pak u třeba těch rozvojových programů tak takhle, všechno je to o té komunikaci, jo? Prostě musíte to jako dobře vysvětlit, proč to chcete vlastně, k čemu to je dobrý a pak ideálně těm zaměstnancům dát pak něco zpátky, jo? Takže je to trošičku o tom nakoupit, ale není to nic jako hrozného, co by se nedalo. Tak, máme poslední minutku, než nám webinář skončí a tak máme poslední dotaz na Báru, jakým způsobem validujete výsledky z diagnostiky, máte zkušenosti z jiných diagnostik a jestli je to dobré výsledky ověřit s účastníkem v reálu. Tak. Ano, ověřujeme i v reálu. Já vždycky sedím s tím daným manažerem toho týmu a ještě si validujeme, že Amy opravdu odhalila toho člověka tak, jak vlastně je to v reálu. Nicméně já vlastně mám v Amy i vidět důvěryhodnost výsledku a jak se ten člověk koncentroval. Takže někdy je tam i vidět přesně nějaký takový vykřičníček, že možná se do něčeho stylizoval. Zatím se nám to nestalo, zatím všechno odpovídá reálu, tak jak jsme vlastně chtěli. A přesně. Já bych tady k tomu možná ještě v posledních pár vteřinách doplnil, že my se nesnažíme nahrazovat psychologii. My máme i psychologii, když klient vyžádá si, samozřejmě jsme schopni poskytnout psychologa, jinak všechny uživatele ve firmě certifikujeme a takže takhle. Kdybyste měli jakékoliv další dotazy, klidně se na mě obraťte mailem, rád zodpovím cokoliv, stejně tak, kdybyste to chtěli vyzkoušet, máme tu možnost a jinak moc díky za pozornost a přejeme krásný den. Děkujeme.